Co to tady je? Lednička. Americká. To je fakt super. Skvělá lednička. Tu mít doma, to by se fakt super chladilo. Můžeš jí mít. A jak jí můžu získat? Přihlaš se do poločasové soutěže a vyhraj. A pak ve finálovém kole, doma proti Zubří, si ji vystřílej. To je fakt super. Vyhrát jí může kdokoliv z vás. Tak neváhejte a soutěžte.